Začínej. Takže bílí tygři získávají historicky první mistrovský titul včera 2015-2016. Jo, on to dá odkryt. Playoff extraligy se poprvé v historii hraje bez diváků 2021. Ladislav Šmíd ukončuje aktivní hráčskou kariéru 2021-22. Jo, prosím. V Liberci se loučí slovenské ikony Jan Lašák a Branko Radivojevič 2-16-17. Tak jsi vyhrál. Tak to je 2-16-2-17, ne? Tak to je. Já jsem řekl 2-16. Chcete si to dohrát? Ne. Já ještě můžu jenom tady tu? Jo, jo. To bylo 2013, jo? To bych šel lepší.